HBO uvádí. Pojďte. Paní McGarryová, děkuji za skvělou báseň. Věnovala byste mi ji? Na závěr mi však dovolte říci, že bez trvalé podpory dobrých, slušných žen, jako jste vy, by to muži nikam nedotáhli. V zákopech jsme jednou jedli psí maso, ale krysy? Nevím, že prej se staralo mámu, snůška keců. Když to napsali, tak je to pravda. Proboha, Angie, dít je to podfuk. Můžete jít, tudy prosím. Zdravím vás. Promiňte, mám zpoždění. Řekněte mu, že nemám čas. Jak vám mohu pomoct? Především bych... Nikdy bych to... Když jsem vás slyšela mluvit, tak... Kapesníček. Omlouvám se. Můj manžel má slabost pro hru v kostky. Škeble, peníze, kapito? Prachy, kapito? Měli občas šoupnout i nějakého humora, eh? Ne. Ne? Ne. Ne, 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 pro mě ne. Zákon je zákon? Ne, jsem absolutní abstinent. A to je dětinský. Rád zůstávám u stolu ve střehu. Ve střehu. Když vyhrává, tak chce být ve střehu. Madam. Co je? Agent Van Olden. Jsem z finančního úřadu. Můžu pomoct? Možná. Pojďte se mnou. Omlouvám se, jdu na jednání. Rozumím, nesla jsem vám jenom tohle. Právě jdu do nemocnice. Valí se na vás pěkný sračky, co pane pokladníku? Miroslav Táborský, Matěj Hádek, Linda Rybová, Martin Stropnický, Jan Šťastný, Klára Isová, Jan Vondráček, Miroslav Hanuš, Martin Sobotka, Petr Pelcer, Oldřich Vlach, Ludvík Král, Otakar Brousek mladší, Jiří Knot, Zuzana Mixová, Pavel Tesař, Pavel Šrom, Kateřina Velebová, Ladislav Županič, Anna Remková a další. Překlad Petr Nosálek. Dialogy Radka Přibyslavská. Zvuk Dušan Matuška a Jiří Peřina. Produkce Jana Trefná. Režie Vladimír Žďánský. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2010.